Vítám vás a co nejsrdečně zdravím. Dorazil nám update 1.50, dlouho očekávaný, hodně se o tom mluvilo, hodně o tom točili, jo, všichni o tom tak nějak jako mlžili, včetně firmy EC Software, která to moc informací neposkytovala. Vzniklo tady spoustu domněnek, jak to dopadlo, co nastínil včerejší update American Truck Simulatoru. To je úplně jasný, přenese se to samozřejmě i do ETSka dvojky. Promluvíme si o tom dneska po 3. hodině odpolední. Přijďte se podívat na stream, uvidíte to živě, tak jak se to má. Co to obsahuje nového, jaké naopak neduhy si to odnáší předchozích verzí, co mě osobně jako nezávislého, dá se říct, teďka už asi youtubera, potěšilo. Probereme všechny ty, když to řeknu nějak slušně, lži, nesmysly, domněnky, věštění z křišťálových koulí, jo, a podobně. No, uvidíme na život, co tam je, co jak se mi osobně líbí, protože můj kanál není spoplatněný, tudíž nepodlíhá vůbec ničemu, nemám podepsanou vůbec nikým nějakou smlouvičku, takže asi dá se předpokládat, že to tady bude, jak říkám, natvrdo řečeno, všechno, co se mi líbí a co jak a tak dále, tak přijďte, no, je to hodně, už jsem úplně nažavený, už úplně. To teda od zhruba 15.00 začne stream, takže přijďte se podívat, anebo se podívejte, pokud nemůžete, ze záznamu, jo, protože myslím si, že to bude zajímavý, že tam to dost řeknu a možná pro někoho i velmi překvapivé věci. Takže přijďte, nebo se potom podívejte, to už nechám na vás. Zatím naskle, čau a mějte se krásně a hrajte dobré hry, no. A tak jsme se nějak dotěšili na ten update, jo. Přišel samozřejmě, jak tomu říká SC Software, v experimentální verzi, jo, experimentál beta, tak přijďte a uvidíte, co tomu říkám a co se mi líbí a naopak nelíbí. To je ode mě všechno, mějte se krásně, naschle a čau. Odplene v 15.00. Začínáme. Nezávislý kanál, můj nezávislý kanál, připomenu, můj třeba váš, jo, to taky, to jak chcete. No, mějte se hezky, naschle a čau. A doufám, že se s někým uvidím a něco si k tomu třeba společně řekneme, co se líbí, co se nelíbí, porovnáme nějaký ty názory, jo, třeba k něčemu dojdem, jako, no, nebo dojedem, jo, to taky. Mějte se krásně, naschle a čau. Čau, čau, čau. Nejen odpoledne sledujte mé další videa a neváhejte je podpořit, protože tady to je zcela nespoplatněný zadarmo. Tak like, to nic nestojí, ne, to jedno kliknutí, ale některý se ošívají, no tak si radši platte jinde. Nebo třeba donatama jinde, jo? U mě se to nevede. Naschle, čau, bohem. Odpoledne, uvidíme se. No už se těším, nemůžu se dočkat, je toho docela dost, co k tomu říct. Neřeknu vám ještě, jestli to novýho je tolik, no. Pro někoho možná dost překvapivý věci. Naschle a čau, tak jako já včera. Byl jsem překvapený, opravdu. Za 56 let, co žiju, tak tohle mě překvapilo. Mějte se, čau, čau.